Už prosincové zastupitelstvo Starého Města schválilo dar zdejší farnosti ve výši 1 milionu a 600 tisíc korun. Tyto prostředky by měly směřovat na stavební úpravy, které povedou ke kolaudaci jižní věže kostela svatého Ducha. Díky tomu bude možné pustit do věže veřejnost a zprovoznit tady plánovanou vyhlídku. Farnost by si měla podat žádost, myslím si, že už má podanou. My potom na březnovém zastupitelstvu bychom měli schválit tento dar a měl by začat ten proces legislativní. To znamená získat i povolení tak, aby se všechno skolaudovalo a pak by měly proběhnout ty, nebo napřed samozřejmě ty stavební práce a potom kolaudace. Takže takto s tím počítáme. Asi bychom rádi chytli tu turistickou sezonu. Já bych byl šťastný, když by to byl srpen 2016, to by bylo úplně vynikající a když bych řekl ten úplně pozdní termín, tak nahody ve Starém Městě. Ve věži je potřeba dobudovat elektrorozvody, schodiště i zábradlí. Ve vyhlídce se pak pravděpodobně objeví i kamerový systém. Provoz atrakce budou mít na starost pracovníci informačního centra, které spadá pod zdejší sportovně kulturní centrum. Vstup na vyhlídku koncipovali architekti přímo z jezuitského sklepa. A jedna loď toho kříže jako takového, tak vlastně byla částečně odbourána a když se vystavovaly věže, tak vlastně už se tam nachystal ten otvor jako takový. Takže tato myšlenka je, když to řeknu, dlouhodobá, tak aby se propojil kostel svatého Ducha věže i s jezuitským sklepem. K podobným účelům by mohla časem sloužit i druhá věž, kde je dokonce i výtah. S její kolaudací se ale právě teď nepočítá. Lidé se špatnou hybností se tak na panorama chřibů nebo na hřebeny Bílých Karpat z věže kostela nepodívají. I tak ale Staré Město v novince vidí další důležité lákadlo nejen pro turisty.